Vítejte na lince Finál 2. V minulém díle jsme skončili instalací gumy, aby do auta nepršelo. Ale víte, co ještě je potřeba, aby do auta nepršelo? Deštník? Spíš okna. A ta se instalují právě zde, na začátku linky Finál 2. Zároveň je to místo, kde poprvé na hale Assembly do práce zasahují roboti. Tady je první sada s celkem 5 robotů, kteří na hale pracují. Ale zpátky k oknu. Auto přijede na přesně danou pozici. Tam ho zaměří kamery zvané Visiony, které předají informaci robotu. Roboti potom precizně nalepí přední i zadní okno současně. Roboti jsou vůbec super. Mm-hmm. Jeden z nich dokonce tiskla i podává. Jakmile má auto nalepená okna, je na čase vybavit ho sedačkami. Sedačky přijíždí taky tunelem. Tentokrát od subdodavatele Transit. Na jednom skidu přijíždí kompletní sada sedaček pro jedno auto. První se umístí zadní sedačky. Pak za pomocí manipulátoru přední sedačka na pravé straně. A nakonec levá přední sedačka přejede vrchem na druhou stranu a o kousek dál se nainstaluje i ta. Než auto dojede k poslední sedačce, vloží se do něj airbag řidiče. Zatím se jim pokládá. Potřebovat ho budeme až později. Sedadlo řidiče přijíždí z Transisu oblečené do obalu, který jej chrání před ušpiněním při manipulaci. Přeci jen, vozidlo čeká ještě dlouhá cesta, než se shledá se svým novým majitelem. Oblékáme ale pouze sedadlo řidiče. Chráníme tím přírodu, protože šetříme materiálem. Tak to bylo z dnešního dílu všechno. Příště se podíváme na zoubek všem 5 až 6 kolům, kterými vybavujeme auta z Nošovic. 5 až 6? Mm-hmm. Tak to jsem zvědavý.